Společnost Bramco Semice je jedním z největších dodavatelů zeleniny v České republice. Historie firmy sahá až do roku 1992. Zeleninu dodáváme do obchodních řetězců, do velkoobchodů v rámci České republiky, ale i po celé Evropě. Na společnost Topnest jsme se obrátili s potřebou zajistit sezónní pracovníky. Společnost Topnest nám zajistila pracovníky ze zahraničí, konkrétně z Filipín. S jejíž kvalitou práce jsme spokojení. I přes počáteční nejistotu se nám zaměstnanci z Filipín osvědčili. We are no strangers in agriculture. We like to spend most of the time outside. This job is an ideal combination for us. Spolupráci se společností Topnest jsme zahájili na základě dobrých referencí. Dodaní pracovníci z Filipín, komplexní přístup ze strany Topnest a veškerý servis ohledně zajištění pracovníků nás velmi mile překvapil. V zaměstnávání pracovníků z Filipín můžeme nadále pokračovat a firmu Topnest požádáme o zajištění dalších pracovních skupin na nadcházející sezónu. I have already recommended working at Bramco to my relatives and friends who would like to come to work here not only next year, but also for a longer period than just one season. I know that Topnest team will help them provide all the necessary details and support them on their way to work in the Czech Republic, just as they supported us.